Dobrý den, vítám vás na investičním webu a mám tady vedle sebe Štěpána Hajka z XTB. Ahoj Štěpáne. Ahoj Petře, zdravím všechny. Asi zdravíme oba v novém roce. Teda já už jsem teda párkrát pozdravil a ty dneska... Já dneska musím taky pozdravit. Taky pozdravit. Takže úplně si nestihl ten začátek, ale ono je někdy lepší, než se to trošku rozjede ten vlak. Mm-hmm. A pak se na něj kouknout a říct si teda, jakým směrem, a nebo co to vlastně posílá za signály nám investorům. A to je vlastně moje první otázka. Jak vlastně vnímáš ten rozjezd od začátku roku, tak jako cross od akcí přes všechny třídy aktiv, jako co se tam odehrálo za těch, nevím, 12 dnů? No hele, nejzajímavější mi přijde asi cross assets, ta situace na ropě, protože ta je nejvíc volatilní, tam nejvíc se ten trh tancuje. Jinak, když se podívám vlastně na akcie, tak tam zase až tak nějaký zajímavostí nedorazilo. V podstatě ten trh víceméně částečně odepsal takový, tak iracionálně odepsal vlastně ty iracionální zisky, který tam nabral vlastně na konci roku, takže se v podstatě by se dalo argumentovat, že se na tom trhu nic zásadního nezměnilo. Protože to, co jsme viděli na konci roku, tak se v podstatě zrcadlově odrazilo na tom začátku. No a teď jsme se vrátili zase zpátky, takže ta pozitivní nálada je tam cítit. Je tam cítit vlastně ta setrvačnost těch zisků, na který chceme navázat. Což samozřejmě nemění nic na tom, že pravděpodobně navázat na ten dost pozitivní rok 2023 bude docela dost složitý minimálně ho zopakovat. A taky se hodně spekuluje nad tím, jestli náhodou velké technologie nebudou odepisovat zisky na úkor toho zbytku toho trhu. Já si osobně myslím, že to bez těch velkých technologií nepůjde, že bude potřeba vlastně, aby když už tam bude ten pozitivní inflow toho kapitálu na ty trhy, takže to prostě se dostane i na ty technologie. A konec konců spoustu lidí investuje do ETF. My máme teď FixTB nový investiční produkt, kdy ty si můžeš automaticky investovat, že ti to automaticky investuje peníze do předem zvoleného portfolia. No a to bude vlastně nějaký trend, který bude pokračovat, bude nabírat na síle a pravděpodobně bude dál podporovat vlastně inflow do toho big techu. To je pravda, ne? Protože z toho $1 ty peníze, nebo hodně peněz jde právě do té top sedmičky. Jo, no. A s tím nic neuděláš. To tak je. No. Prostě přijde dolar a takhle se rozseká a chceš, nechceš, prostě tam doputují ty peníze, když jako to hodně zjednodušuju, ale samozřejmě to pomáhá. Ty co tady máš? Ty máš S&Pčko. Říká něco technicky třeba, nebo je to... Jsme na rezistenci. Jsme na all time high. Nebo dali jsme krátkodobě na tom futures, myslím, že to bylo buď na futures, myslím, že to bylo teda na futures, že jsme dali all time high, myslím, že to bylo během té úterní seance, která, nebo středeční seance, kdy byla zveřejněna americká inflace. A nevím, jestli tam je úplně něco jako zásadního, my jsme na nějakým, myslím, že 25 násobku těch ročních zisků. A v podstatě bychom tam započítali i ty forwardové zisky pro to S&Pčko na rok 2024, tak zjistíme, že vlastně jsme na nějakém 23 násobku, takže jako na dost luxusních valuacích v návaznosti na všechna ta rizika, ale samozřejmě my do každého roku vstupujeme se spoustou rizik, proč neinvestovat a ten konec roku nás zisky přesvědčí o tom, že se vyplatí spíš investovat, než neinvestovat. Ten trh vlastně si prošel nějakou fází normalizace, kdy jsi zvyknul na ty vyšší úrokové sazby. Rok 2023 ukázal, že vlastně americká ekonomika dokáže růst i přesto. Ten trh práce je vlastně rekordně utažený. Všechno nahrává tomu vlastně, aby i ten rok 2024 byl docela dost pozitivní. Bude hodně záležet na tom, co se bude dít na tom trhu práce. No a uvidíme, jak se tady to všechno odrazí vlastně do toho akciového trhu. Ten začátek roku si myslím, že bude pořád o inflaci, bude o úrokových sazbách. I když se teda například v té inflaci, která byla zveřejněna minulý týden, ukázalo, že 95% inflace celkový vlastně přichází jenom z toho segmentu služeb a z těch 95%, asi 90% má za důsledek vlastně nárůst jenom toho shelteru, takže vlastně ty náklady na bydlení, spojený náklady s bydlením. Což je ve finále vlastně složka, o který se hovoří už celý rok, že je vlastně spožděná hodně a nějakým způsobem nemá úplně smysl dávat jí nějakou velkou pozornost. Takže to je trošku zvláštní, inflace překvapila, rostla, ale není to v úvozovkách vlastně takový problém, jaký by to byl třeba v tom roce a minulém. Já bych jenom upozornil naše diváky, naše posluchače, že mají možnost se ještě pána dneska ptát. Ptali jste se v tom anotačním tweetu a můžete se ptát v rámci toho chatu, který vlastně běží v rámci streamu, takže k tomu se postupně nějakým způsobem dostaneme. No,
Pojďme ukázat tu ropu, protože minulý týden jsme tady měli velkou geopolitickou událost, protože tohle to byla asi událost týdne, to se odehrálo v Rudém moři a na to ropa reagovala, ale přišlo, jak se zdá, rychlé uklidnění situace, ano. Nebo tak to vypadá podle grafu. Jak to vidíš ty? Hele, mně přijde, že ropa už se začíná dostávat do takové fáze, že pro ní bude potřeba jakoby hledat nějaký nový překvapení, nějaký nový impuls k tomu, aby ona v podstatě zjistila, jakým způsobem má teda tancovat na jednu nebo na druhou stranu, protože to riziko, které je vlastně spojené s těmi konflikty v tom Rudém moři, tak nějakým způsobem jako postupem času se započítává do té ceny. Je to něco podobného jako vlastně na válka Izraele a Hamásu. Když to začalo, bylo to velký riziko, potom vlastně Izrael nějakým způsobem recipročně oplatil Hamásu ty útoky a to bylo zase nějaké riziko, ale postupem času vlastně ten trh už přestal na to reagovat a ta geopolitická riziková přirážka nějakým způsobem vymizela. A to si myslím, že bude postupem času i samozřejmě pokud to nebude nějak eskalovat, pokud nebude nějaký přímý zapojení Iránu nebo Saudské Arábie, která by se postavila na jednu nebo na druhou stranu. Samozřejmě i ty jemenští povstalci můžou zaútočit na ty nějaké ropné pole, zásobníky v Saudské Arábii, což už se stalo několikrát v minulosti. A to by mělo potenciálně nějaký jakoby, přímý dopad na ty ceny. Ale postupem času si myslím, že se bude ropa vracet k tomu zásadnímu, co jí zajímá, a to je vlastně teď ten nesoulad nebo soulad nabídky a poptávky, protože Saudská Arábie dělá něco úplně jiného, než dělá třeba Amerika. No a já si myslím, že ta story do roku 2024, i když úplně k tomu není nějaký zásadní důvod, tak bude, jestli Saudské Arábie náhodou nedorazí nebo nedojde trpělivost a neudělá to, co udělala v roce 2020 nebo 2014. Myslím, že to bylo, kdy vlastně spláchla celý ten trh a ukázala, že ona může být i nadále vlastně tím absolutním lídrem toho trhu jako celku. Když už se tady bavíme o těch asi zásadních kurzotvorných událostí minulého týdne, nebo ty věci, které prostě zahýbaly trhem, kromě teda tady geopolitiky, tak všichni dlouho čekali a nakonec se dočkali spotových ETF na Bitcoin. Jakou váhu vlastně tomuhle tomu rozhodnutí, které prostě už se očekává jako roky. Jo. Ty dáváš. Viděli jsme nějaký pohyb, samozřejmě ještě předtím byl takový ten fake chvilku Veles, tož asi možná fake nebyl, možná to tam fakt jako pustili omylem, protože za pár dnů se ukázalo, že to je pravda. Aha. Ale to je jedno, každopádně schváleno a teď co? Teď to je ta největší otázka samozřejmě. Jo. Teoreticky by tohle to mělo přinést nějaký pozitivní inflow. Pochopitelně spoustu jako regulovaných fondů, kteří se nemohli jakoby do toho Bitcoinu dostat, tak teď vlastně mají tu alternativu. Teď vlastně můžou to ať už longovat nebo shortovat. Takže tohle to by se dalo říct, že je jako ta nejpozitivnější zpráva. No a pro Bitcoin maximalisty nevím, jestli tohle je úplně to, co chtěli, protože ve finále Bitcoin byl takovou pandořinou skřínkou. V podstatě byl to ten asset, který je odděloval od toho tradičního světa investic, financí. A nějakým způsobem mohli být vlastně mimo ten regulovaný trh. Teď najednou vlastně Bitcoin se stává tím legitimní třídou aktiv, legitimním aktivem. A bude zajímavý sledovat, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Samozřejmě ten bias je jasný, že v podstatě dlouhodobě tohle to bude ta věc, která přispěje k tomu dalšímu růstu. To, co se odehrálo na tom trhu, tak je ta věc, která se očekávala víceméně všeobecně, v podstatě, že přijde nějaký buy the rumor, sell the news, takže ten trh v tu chvíli se vyprodal. Podobně se to odehrálo vlastně, když byly zavedeny ty futures na Bitcoin ve 2017, že taky vlastně se ten trh potom vyprodal. No a nevím, jsem hodně zvědavý, jakým způsobem se to bude dál vyvíjet. Spíš si myslím, že ten trh teď bude trošku zklamaný z toho, že možná ty inflow nejsou tak velký, jak se původně očekávalo. Ale postupem času může vlastně i tady ta věc nějakým způsobem jako lehce znudnit ten Bitcoin. Konec konců už je to trh, který má market cap kolem nějakých 900 miliard amerických dolarů. Takže už to není vlastně takový ten divoký západ. Někdy tady, když to bylo kolem nějakých jako 100 miliard, tak to bylo docela jednoduchý udělat z toho 200, 400, 500 tisíc procent. Teď už si myslím, že to nebude zas tak jednoduchý. Z miliardy na tři, tak to už je v podstatě market cap dneska už Microsoftu.
a taky vlastně skoro Apple, takže uvidíme. No. Myslím si, že to bude čím dál tím možná ne tak příliš atraktivní pro ty investory z hlediska toho, jaký to může nabídnout vlastně výnosy. Když jsme tady ještě takhle na Prahu roku 2024, myslíš si, že letos by jako volatilita u Bitcoinu je jasná, ta asi nezmizí ze dne na den, i bez ohledu, že tam máme ty ETFka, možná bude i větší, ale je šance, že letos si to otestuje zpátky na těch ty maxima Bitcoin, to očekávání ještě halvingu a tyhle ty věci, nebo prostě fakt jako hodně dobrých zpráv už bylo zaprajzováno minulý rok a proto jsme viděli to rally už vlastně před halvingem, vlastně před schválením spotových ETF 150-170% nahoru. A nebo ještě si to teď ještě jako ten trh může zahrát, neříkám, že to tam skončí, anebo že je zlomíme, ale že vlastně jako... No hele, já na to půjdu takovou klasickou terminologií ostatních jako tradičnějších, třeba tříd aktiv, kde kdybych to vlastně porovnal i s nějakým způsobem, jakoby, jak způsobem se vyvíjí, nebo uvolňuje vlastně dopamin u lidí, tak v podstatě, jako když se těšíš na oběd, tak máš mnohem větší jakoby vypuštění toho dopaminu, než když už ten oběd samotný jíš, takže to je vlastně to, na co se ten trh jako těší. Jo. A teď no, jakoby, má dvě věci, na které se těší, jako neustále je to vlastně halving, takže to je vlastně ten první jako katalyzátor, ke kterému všichni vzlíží, jo, že prostě pomůže další... Jako, že musí pomoct. Že musí že pomoct. Pomoh. No a teď Bitcoinu je ETF, na to už jako se čekalo 10 let a konečně to přišlo. No a nevím, jakoby, co bude jako ten další katalyzátor, co mu pomůže, jestli to bude nějaký obecný úzus toho snižování úrokových sazeb napříč vlastně globálními centrálními bankami. Může se to klidně stát, může to být vlastně klidně recese, může to být nějaká jako propad třeba nějaký deflace. Ale nevím, já upřímně jako nevidím tam důvod k tomu, proč by to mělo růst, což neznamená, že to růst jako nebude a myslím si, že all time high můžeme klidně dát v letošním roce, stejně jako můžeme dát 20 tisíc. Nevsadil bych si upřímně ani na jedno, ale držím palce každému, kdo tu silnou tezi tady na to má a nějakým způsobem jako dokáže vyhodnotit, proč by to mělo dělat to nebo to, ale myslím si, že z větší části to bude prostě o štěstí. No, taková poznámka, že minulý rok vlastně na tom Bitcoinu pomohly akcie, víš, protože ta korelace prostě s Nasdaqem tam je a prostě byl apetit, byl risk-on a prostě šly akcie, šel Nasdaq, samozřejmě Nasdaq 50%, ale Bitcoin ten dělá ty násobky, je trošku ještě víc risky, tak se na tom podle mě svést, takže možná i atmosféra na akciovém trhu může se odrazit na tom, co ten Bitcoin dělá. A nechme Bitcoin Bitcoinem, když už to tady prolejzáme, cross ty jednotlivé investiční třídy, tak my jsme tady spolu hodně hovořili minulý rok o dluhopisech. A tam to vypadá podle tebe teď jak? Nebo jak to cítíš s dluhopisama? A vlastně v kontextu vlastně i úrokových sazeb a výnosu dluhopisů, nevím, z jakého konce to vemeš. Tak dluhopisový trh je... Respektive je takhle ten nejlepší trade, který tam kdo mohl kdokoliv udělat, tak bylo, když se ten desetiletý výnos dostal na těch 5%. Jo. Teď to najednou vypadá, jako že ty veřejné finance v Americe jsou v naprostém pořádku a ať jakkoliv to vypadalo někdy mezi zářím a říjen, že jsou v katastrofickém stavu a že vlastně to bude hodně špatný. Ve finále se vlastně nic nezměnilo na tom, že americká vláda nebo americký ministerstvo financí stále nevyřešilo to, že nemá dostatečný příjmy k tomu, aby nějakým způsobem pokrylo alespoň většinu těch nákladů celkových, který má. To znamená, že stále se bude muset zadlužovat. Fed je v hluboké ztrátě, to znamená, že nemůže nějakým způsobem financovat ministerstvo financí a bude potřeba, aby se ministerstvo financí dále zadlužovalo samo tím způsobem, že bude dále nějakým způsobem vydávat další T-notes anebo T-bills a bondy. Což si myslím, že by potenciálně vlastně v kontextu toho, že spotřebitel zůstává jako relativně silný, trh práce utažený, už nám vlastně klesá i headlineová inflace a do toho nám pokračuje v růstu reálný růst mest. Takže tohle to si myslím, že je vlastně taková jakoby interní jako kombinace faktorů, který můžou spíš jako zatlačit na to, že ten výnos zůstane na trošku vyšších úrovních a nemyslím si, že vlastně ten rok 2024 by byl tím rokem, který by třeba to TLTčko dostal o nějakých další nižší desítky procent výš. Spíš si myslím, že vlastně ten největší pohyb, který jsme mohli udělat, jsme udělali. A bude se... To. Přesně tak.
a ty další zisky, dle mýho názoru, bude trošku těžší na ně navázat. A pokud vlastně teď jsme koukali na ten desetiletý výnos, tak já si myslím, že třeba v první polovinu roku ještě strávíme kolem nějakých těch 4%, možná lehce nad 4%. A bude hodně samozřejmě zásadní pro to, jakým způsobem bude se vyvíjet ta poptávka po těch amerických státních dluhopisech, protože ta nabídka bude i nadále vlastně růst. A ta poptávka tam je vždycky, jenom se vlastně ukáže, jestli ze zahraničí je trošku slabší nebo trošku silnější. A to bude vlastně rozhodovat o tom, jakým způsobem se budou, jak budou tancovat ty výnosy na jakou stranu. Tam to trošku jako připomíná trochu ten Bitcoin. Víš, to očekávání, ha, budou čeká na snižování úrokových sazeb, pak přišel ten pivot. Mm-hmm. No a šup rychle naskákat rychle do bondů, které vlastně měly jít nahoru až příští rok. Jo. Víš, a tak a ty lidi si to koupili. Stejně tak jako i s Bitcoinem, mm-hmm. už to přijde, ono to přijde příští rok, ale pojďme si to koupit teď. Mm-hmm. A taky, jak jsi říkal, jak jste přirovnání s tím obědem, myslím si, že podobný, víš, jako, že je to, hele, je to investice jako investice. Jako... Je potřeba říct, že vlastně na tom dluhopisovém trhu bylo hodně peněz, který jako seděli na střídačce a čekali na to, až přijde nějaká jako zajímavá příležitost, ať už to bude vlastně něco fundamentálního, anebo technického, jako když se ten desetiletý výnos dostane na těch 5%. Jo. A tam si myslím, že já jsem tam třeba otvíral pozici na tom TLTčku už jenom vlastně z toho psychologicky technického hlediska, že prostě těch 5% mi přišla jako úroveň, kdy ty peníze právě jakoby tam... Budou chtít najít prostě nějaký přístav a bude to ten přístav bezpečný. Jo. Což nemění nic na tom, že akcie udělali mnohem víc. Jasně, ale jako všichni ty dluhopisy sledovali, víš, co to byl celý rok, co dělá yield jako, a kdy konečně ty dluhopisy půjdou nahoru a kdy bude vrchol úrokový sazeb. My jsme tady nic jiného minulý rok nedělali tady podle mě v pondělí. Víš, jako, že to bylo furt dokola. A je teda pravda, to jsem musím vlastně pochlubit. I tady za investiční web, když byla ta pětka, tak jsme fakt tady jako měli takovej call, ještě byl tady Pavel Hadroušek z FIA a on hledal nějaký historický věci, říkal, hle, ta pětka je fakt velká, jako, víš, jako i psychologicky, tam by se to mohlo zarazit, jako fakt už jako minimálně, hele, nevíme, kde je vrchol, ale utírat si pozici, víš, jako, nebo budovat si pozici, kdy to chceš dělat, čekat na šesku, byly taky výkřiky, pamatuješ, víš, někdo z těch heďáků říkal, os, to je 6, 7, říkal, ale ty vole. Je to, říkám, vole, jsem se vykolil. No, ale takhle to bylo. Jako, říkáš tak, správně. No. Říkám to takhle, už jsem to takhle vzal hodně lidově. Takže zpátky do minimálně do hovorové řeči, ale ne do jiné řeči. Tak ještě, hele, než se koukneme na otázky, tak já určitě, co takové zlato? To mimochodem minulý rok udělalo investorům. Tak je radost otázka, jak to bude s ním dál. A jaké vyhlídky třeba vidíš na tom zlatu ty? V tuhle tu chvíli, že jsme teda jako nad 2000. Pravděpodobně dáme v tom letošním roce znovu historický maxima. Ono bude hodně samozřejmě záležet na tom, co bude dělat americký dolar, protože ono se to nějakým způsobem inverzně potom koreluje. Ale když se podíváme vlastně na ten, jakoby, nebo když rozvíjeme ten fundament do nějakých jako pár základních faktorů, tak jako ten faktor číslo 1 je samozřejmě, kde budou úrokové sazby, reální úrokové sazby, které teď jsou samozřejmě v nějakém pozitivním teritoriu. Tomu zlatu to nějakým způsobem zásadně neublížilo. Naopak se spíš těší z toho, že by ty sazby mohly jít na ty nižší úrovně, což pravděpodobně bude ta story toho roku 2024, i když to nebude možná tak agresivním tempem, jak mi to teď naceňuje ten trh. Takže nějaký jakoby mírný pokles těch nominálních sazeb, samozřejmě pokles pravděpodobně reálných sazeb, bude pro to zlato pozitivní. Plus tam máme hodně pozitivní tailwind ze strany centrálních bank, kteří začali už za poslední dva roky výrazně nakupovat zlato. Začali nakupovat zlato fyzický, ne přes ty ETF jako předtím, a ještě si ho chtějí vlastně fyzicky uchovávat někde v nějakých facilities prostě v té zemi. Takže tohle je jakoby taková silná strukturální poptávková strana nebo taková síla. A to si myslím, že to zlato udrží na těch vyšších úrovních, plus ten potenciální pokles úrokových sazeb. Nemyslím si, že zlato bude prostě to aktivum, na kterým bychom tady všichni zbohatli, ale pro někoho, kdo hledá prostě tu stabilitu, hledá něco, co není korelovaný prostě s téměř jako něčím rizikovějším, tak zlato určitě dává smysl zařadit to do portfolia i za tyhle ty ceny, které třeba nejsou úplně, jako když jsme na all time high, tak příliš zajímavý. Potenciálně, jak jsem tady mluvil o těch výnosech z amerických státních dluhopisů, který já osobně očekávám, že by se mohli ještě minimálně v tom prvním polovině letošního roku dostat lehce třeba na ty 4%,
tak třeba tohle to může být ta příležitost, která stáhne to zlato na ty nižší úrovně a potom to nějakým způsobem zakomponovat do toho portfolia, ale říkám zlato... Koupit si nějaký dip. Koupit si nějaký dip, jestli přijde. Když si přijde. Ale nevím, jako každý si musí sám odpovědět, jako, jaký od toho má očekávání. A kolik toho chceš nacpat do portfolia? No, toho, asi opatrně. No, jako proč, já to beru jako doplně. No, proč bys měl jako 50% portfolia v zlatě? I když teda jako očekávání takhle z těch velkých investičních domů jsou letos jako dost veliká. To je jako tam jsou cílovky 2, 2, 4, myslím, že mají golmani. Jako, já si pamatuju, že to je jako hratelný, no, letos no, nahoru. Já si pamatuju, v tom roce 2020-2021 vlastně ty cílovky byly na 3,5–4 tisících, jo, a tam se tak v podstatě, tam se konsolidovaly vlastně všechny JP Morgan, Goldmani a všechny ostatní vlastně jakoby investiční banky. A pomohli tomu, aby tam prostě se vytvořila to pozitivní očekávání, což by se potenciálně mohlo odehrát i tady, ale určitě bych nesledoval vlastně tady ty cílové ceny a nějakým způsobem tam neplánoval to, že tam prostě vysypu všechny svoje zisky a do té doby jako se nebude dít nic. Já si myslím, jako když to jako pozoruju, to zlato v tuhle chvíli, tak tam se může stát jako jedna věc. A my jsme to tady řešili na začátku toho konfliktu, dneska skoro už 2 roky války na Ukrajině, kdy Západ zmrazil prachy Rusům, jako centrální banky, to mluví se o 300 miliardách dolarů, a ty se zmrazili. A teď všichni jako, ty vole, to se může stát, znova ty vole, ale to je důležitý, ty vole, to se může stát i nám, jak se tomu budeme bránit. Jo. A to byl ten signál, samozřejmě, jak se říká, ten máš ten Severich, tamhle Číňani a spol, a říká, tak co teď, jako, a teď to se může stát i nám. A proto i to zlato najednou začalo víc vstupovat jako do těch rezerv. Tak. A to bylo zmražení. A teď se mluví o tom, že to nebude už zmražení, že ty peníze se vemou a přesunou se Ukrajincům v tuhleto chvíli. To znamená, že prostě jako sebereš. Bezprecedentní věc. V zásadě by se to nemělo stát. Samé eticky víme, že Ukrajinci to zasloužejí, kdo jiný, protože na ně prostě Rusové zaútočili. Ale je to nebezpečný precedens. To může být, co se může stát kdykoliv vlastně v budoucnosti. A tohle to podle mě může, jako až se to, jestli se to stane, a je k tomu blízko, teď se to vlastně řeší v Americe, tam už jako v zásadě je taková zelená. Evropani se tomu ještě nějakým způsobem brání. Ale jestli se tohle to stane, to znamená, že ty peníze fakt sebereš a dáš někomu jinému. A ten okamžik si řekneš, no, teď, kde to budu mít? Kde to budu mít? Jako, takže asi zlato, v zásadě i Bitcoin. Víš, jako i když dneska už víc otevřený trh a tak dále, ale jako mně to přijde, že to může mít jako ještě dopad. Možná už je to zase v těch cenách, jo? Já nevím, jo? Ale víš, že dlouho se o tom nebavilo. Říkáš, no tak oni jim zmrazili aktiva 2 roky a proč jim to teda Ukrajincům nedá, když oni to potřebují krvácej, jako, jako OK na rekonstrukci, ale ty potřebují zbraně, nebo prostě potřebují, aby ten stát se nezhroutil dneska na penze a tak dále. No. Tak uvidíme. Já jsem trošku jako jenom, to je taková jako diskuze a myslím si, že to je věc na sledování minimálně. Je pravda, že o tom se taky hodně mluvilo minulý rok. Právě o tom vlivu vlastně toho zmrazení těch ruských rezerv. A vlastně, že ty centrální banky začaly právě jakoby v popudu tady toho víc jako akumulovat ty svoje rezervy. Určitě. Což jakoby na jednu stranu chápu, na druhou stranu, jako pokud jako nechce tvoje vláda nebo tvůj stát nějakým způsobem jako napadnout někoho nebo jít do nějakého válečného konfliktu, tak nevím, jak moc silný argument to je, ale jakoby chápu to. Samozřejmě jakoby je tam to riziko toho, že ti to prostě někdo může takhle jako jednoduše zmrazit. A proto si to oni chtějí jakoby uchovávat, že jo, někde ve svých skladech. No. Takže tady na poříčí. Možná to, ale nevím, co tam dělá zrovna Aleš Michl. Na Příkově. Co dělá Aleš Michl, ten myslím si, že řešejte sazby taky tady víc. No, pojďme možná na otázky. Jo, ještě vlastně, ještě zůstanu v minulém týdnu a vlastně s přesahem do toho týdne, který teď startuje a ještě budou vlastně pokračovat další týdny výsledkové sezóny. Co se odehrálo? Už jsme tam nějaká jména slyšeli tady. Co se děje? Hele, měli jsme tam banky. Tradičně začínáme vlastně bankama. Reportovali nám Bank of America, JP Morgan, City, Wells Fargo, takže vlastně ta čtyřka namixovaná těch investičních bank a vlastně jedný spotřebitelský banky primárně.
Já si myslím, že ty výsledky byly jako převážně pozitivní. Ono samozřejmě na nějakých adjusted, jako na nějaký adjusted úrovni, kdybychom tam vlastně nějakým způsobem jako započítali všechny ty jednorázové poplatky, nebo jak to říct, výdaje, které byly spojené vlastně s tím koncem toho roku, tak ten rok nedopadl zas tak dobře. Já si myslím, že hlavní jako message číslo jedna, kterou je potřeba tady sledovat, tak je samozřejmě čistý úrokový výnos. A čistý úrokový výnos vlastně klesal napříč těmi bankami. Takže faktor číslo jedna, samozřejmě ty banky cítí ten tlak ze strany těch spotřebitelů a ze strany vlastně těch vkladatelů na to, aby aspoň trošku zvyšovali vlastně ty úroky na těch vkladech. Takže tohle to jim snižuje ten úrokový výnos. No a samozřejmě pak tam jako jsou další jakoby spíš strukturální změny za ten rok 2024. Myslím si, že kdybych to měl jako shrnout, tak jo, všechny ty banky zaplatily vlastně poměrně vysoký jednorázové poplatky FDIC, což je vlastně ta pojišťovna pro bankovní vklady, tak tam toho bylo tam toho docela dost. Každá banka zaplatila kolem nějakých plus minus 2 miliard amerických dolarů, takže museli naplnit zase ten fond připravený na to, jestli zase zkrachují nějaké další banky v Americe. A v podstatě ty výsledky ukázaly v podstatě jasný obrázek toho, že tady je JP Morgan a tady je vlastně zbytek toho bankovního světa, protože JP Morgan je úplně v podstatě někde jinde, ať už na úrovni tržeb, zisku a čistý úrokovýho výnosu, toho, jakým způsobem je vlastně řízená ta banka. A kdybych měl vlastně tady k té hodně pozitivní story najít vlastně ten protipol a tu další story, která hodně jako sebrala pozornost a pravděpodobně to bude zase jako příběh minimálně toho začátku roku, tak je to samozřejmě City. City banka, která si prochází nějakou restrukturalizací už asi 25 let. V podstatě jako kvartál co kvartál tam mají nějaký jednorázový odpisy výdaje, které jsou spojené vlastně ať už s tou restrukturalizací, nebo teď tam byly ještě nějaké jako jednorázové věci, které museli odepsat ze strany nějaký devovace PESA, pak tam byly vlastně nějaké ještě biznesy, které měli oni v Rusku, takže tohle to všechno zase jakoby věci, zase to vypadá tak, že City všechno jakoby se snažila nadspat do toho jednoho kvartálu a pojďme se podívat do budoucnosti, protože City plánuje vlastně snížit headcount nebo počet pracovních míst o 20 tisíc a to by mohlo potenciálně vlastně vytvořit na úrovni poklesu těch fixních nákladů nějaký prostor pro expandaci vlastně toho čistého zisku a vytvoření nějakého free cash flow, který by se samozřejmě mohl distribuovat jejich akcionářům. Jo. A to je nějaká věc, se kterou se dá, nebo nějaká teze, se kterou se dá jako na úrovni spekulace vstoupit do toho City. Ale já osobně bych žádnou jinou banku asi než JP Morgan mít v tom portfoliu nechtěl. OK, hele, můžem volně navázat teda, já tady hodím, co se bude dít v tento týden. No, pustem příští týden zase o bankách, no, tam... Máme správný, že 15. Jo. No. Bude to trošičku zajímavější, protože budou reportovat i ty menší banky. Uvidíme, jakým způsobem se tam třeba projevilo to, že banky začaly někdy v tom čtvrtém kvartále minulý rok hodně využívat ten bank term lending program, což je vlastně ten nouzový program, ve kterém oni si mohou vlastně vyměnit ty svoje dluhopisové portfolia, který vlastně vymění vlastně za tu cenu par a dostanou vlastně nějaký nouzový kapitál, k tomu, aby mohli nějakým způsobem asi primárně jakoby ukojit ten třeba odliv těch depozit, což se v tom čtvrtém kvartále jako nedělo, ale na druhou stranu oni tady ty peníze můžou využít k tomu, že třeba, protože klesly tržní úrokové sazby, tak oni můžou využít k tomu, aby si je zaparkovali vlastně v tom rezervním prepu a u Fedu a nějakým způsobem jako zvýšili si ten čistý úrokový výnos. Takže to se tam jakoby dělo, uvidíme, jestli to pomohlo třeba těm menším bankám, protože těm větším to za stolik nepomohlo. Ale hlavně ty menší banky, tam bude hodně zajímavý, jak se to vyvíjelo v tom čtvrtém kvartále, kdy ještě tam byl docela jako znatelný pokles právě těch tržních cen dluhopisů, takže ty jejich dluhopisový investiční portfolia pravděpodobně jako zaznamenaly velké ztráty, takže možná byli nucený tomu to prodat a uvidíme, jestli se někdo kvůli tomu třeba špatně hedžoval nebo něco podobného, takže to může být třeba ten příběh toho příštího týdne. Toho aktuálního týdne. Aktuálního, který teď začíná. Ještě tady máme dneska Morgan Stanley, tak to je velká banka. Jo. A no, ale můžeme možná tak jako lehce přejít ještě na ty věci, které souvisejí s tím výhledem. Teď ty banky teď projel, to byla jedna z otázek, vlastně vzal to asi koncepčně, ukázal si ten směr, nebo jaká banka se ti líbí.
Hele, otázka tady, asi jsi viděl Starbucks třeba? Síla z amerického spotřebitele, no i... No hele, Starbucks celkově společnosti vlastně z toho segmentu Consumer Discretionary. A si myslím, že ten v tom příštím roce můžou být hodně zajímavý. Starbucks konkrétně, pokud se nepletu, tak oni plánujou v Číně otevřít asi 13%. O 13% jsou schopní expandovat vlastně počet otevřených těch restaurací nebo kaváren. A druhý největší trh, že jo? No. A je to hodně důležitý trh, tam je samozřejmě velká konkurence, ale ta velká konkurence je tam pro Starbucks už posledních 10 let a posledních 10 let vlastně Starbucks zvyšuje dividendu. Takže myslím si, že se to dostává na nějaký docela zajímavý úrovně, který by mohli pro nějakou jakoby první, druhou pozici pro někoho, kdo má jako dlouhodobý horizont, být jako docela zajímavý. Není to vyloženě jako levný, že by to na tebe křičelo, abys to koupil. Na druhou stranu jako Starbucks je silná firma, není to vlastně ještě ten dividendový aristokrat, ale tu dividendu, jak jsem říkal, tak zvyšuje jako nějakých 10-15 let. Do toho občas přijdou nějaký buybacky a celkově vlastně ten consumer discretionary segment je hodně zajímavý v tom, že vlastně ten rok minulý byl trošku už ve znamení takového toho tlaku na spotřebitele, který začal jako přemýšlet trošku víc nad tím, jak kam alokuje vlastně ty svoje zdroje, který má hodně našetřený. A to si myslím, že může ještě mít nějaký přesah do toho začátku roku. No a samozřejmě uvidíme, když bych se bavil o tom segmentu jako takovým, tak tam je ještě spousta jako dalších docela zajímavých firm, kde my můžeme vlastně sledovat nejenom to, jakým způsobem se bude vyvíjet ten spotřebitel, ale jakým způsobem to hlavně bude postupně zaceněno ve smyslu jako toho výhledu těch firm na ty další kvartály, nebo na zbytek toho roku. Jo, protože ty high ticket věci prostě už lidi za stolik nechtěli. OK. Tam byla ještě otázka, jestli máš nějakých svých 8 oblíbených akcí long, nebo ještě co se ti, tak jako nevím, jestli 8, ale třeba co se ti ještě vlastně něco konkrétního líbí, nebo jaký třeba i sektor, ty banky jsme teď tady probrali a bylo to vlastně i vaše otázka v rámci chatu, takže odpověď tady byla, Bitcoin jsme probrali. Švédská firma Evolution, nevím. Hele, já mám firmy, které se mi líbí, tak to řeknu úplně jednoduše, řeknu firmy, které jsem nakupoval třeba za ty poslední, za ten poslední měsíc, měsíc a půl, tak vlastně to byl Dollar General. Tě poprosím, asi tady našu toho výšej se. Kde se vlastně vrátil staronový CEO a nějakým způsobem je tam teď, oni si prochází jako takovým organickým zpomalením, klesají vlastně prodeje v těch jednotlivých, těch same store sales. Stejně tak vlastně nějakým způsobem zpomalují tu expanzi těch nových prodejen, je to vlastně nějaký jakoby řetězec, diskontní řetězec. A to, že se tam teď nějakým způsobem vrátil ten staronový CEO, který compoundoval pro akcionářům plus minus 20% ročně za tu dobu, za kterou on tam byl, plus ta akcie samozřejmě je teď v tuhletu chvíli na relativně atraktivních valuacích. Oni nemají za tolik keše na úrovni při porovnání s tím dluhem a při porovnání s vlastním kapitálem na to, aby teď obnovili dle mýho názoru buybacky, ale je tam nějaká možnost z toho, že by se to třeba v té druhé polovině mohlo objevit. A je to vlastně typicky firma, která tady z toho segmentu má podobný problém jako třeba Target, který jsou dle mýho názoru jako spíš krátkodobý, z části strukturální, ale není to nic, co by se jako nedalo vyřešit. Takže si myslím, že třeba Dollar General by z toho mohl na úrovni třeba toho čistého zisku příští rok docela těžit, protože už zaujali vlastně ten postoj toho, a pojďme být jako disciplinovaní více na ty úrovni těch nákladů. A jsou tam taky podobné jako paterny jako u technologií v tom roce 2022-2023, což se pozitivně hodně projevilo právě v těch cenách akcí. Takže Dollar General si myslím, že může být docela zajímavá firma na to držení do toho příštího roku. A ještě než Štěpán řekne další svůj investiční nápad, ano. Tak nám dejte like a myslím, že to stojí za to pokračovat dál, ještě dejme tomu tady 20 minut, ještě se dozvíte něco zajímavého, takže like si Štěpán určitě zaslouží a odběr investičního webu nebo kanálu investiční webu, jak by smet.
Tak, děkujeme, děkujeme. Ještě něco teda z věcí, které si třeba teď nějakým způsobem přidával do portfolia? Ještě jsem kupoval vlastně Richmond, což je holdingová společnost, každý bude znát určitě výrobce šperků Cartier. A dlouho nic nekupoval, ty vole. No tak vidíš, to je možná čas, bys měl, protože otázka, jestli, já ti tady mám Year Today. Kdo si to zaslouží, víš? Já ti tady mám Year Today, to je nejzajímavější. Kdo si zaslouží, ne? Tak jakoby Year Today právě se tady v tom segmentu začala dít taková jakoby interní rotace, možná tady odsud hodně investorů jako nevěří tomu, že třeba právě ta Čína, kde je trošičku změna chování, je tam růst úspor, něco podobné, jako viděli jsme třeba v tom minulém roce v České republice, kde ta míra úspor šla na nějakých 18% z nějakého dlouhodobého průměru, který je na 10%, takže lidé začali víc šetřit, začali vlastně více spořit. No a něco podobného se děje vlastně v Číně, je tam taková lehká změna chování. Nicméně, kdybych měl vlastně porovnat ty společnosti, nebo dejme tomu dvě, takže dám vlastně Louis Vuitton Moët Hennessy a právě Richmond, tak právě Louis Vuitton Moët Hennessy, což je tradičně jako firma, která má více koncentrovaný portfolio vlastně v modě. Ne, nemám. Ne, já právě teď koukáme na správný graf. Tak. Tohle to je to správné. CFR, taky je to CFR. Jo. Ale Year Today tak 1,25. No. Tak nás. Takže to je prostě obchodovaný ve Švýcarsku. Jo, okay. To je ve Švýcarsku. Dobře, tak správný graf teď. Celkově vlastně celý ten segment toho luxusního zboží. Jo, tady jsme skončila ta konkurence. Jo, celý ten segment luxusního zboží je vlastně pod tlakem od začátku roku. Je pod tlakem už vlastně od poloviny toho roku minulého. A myslím si, že právě Richmond a segment těch luxusních šperků bude možná jako trošku víc sticky pro ty spotřebitele, protože ta pricing power a to zvyšování těch cen prostě bylo příliš agresivní právě v těch módních doplňcích na rozdíl od těch luxusních šperků. A očekával bych, že tam bude spíš ten efekt toho vyčerpání toho spotřebitele možná rychlejší než právě u těch luxusních šperků, u toho hard luxury, což se mimochodem vlastně ukázalo v historii, jako například v Japonsku několikrát, že má větší schopnost vlastně udržet si tu poptávku než právě ta móda. OK. A do třetice, nebo já nevím, jestli chceš říct těch 8. Akcí. Ne, 8 nechci říct, no, tak, ale... Tak ještě jednu. Přemýšlím, jestli ještě něco, ale... Jestli něco aktuálně, a jestli ne, tak je tady ještě samozřejmě dotazy, jestli tu pražskou burzu, já nevím, jestli děláš, neděláš, tady vůbec názor, jak to cítíš. Nedělám vůbec. Tak nechme ale tady. Mám komerční banku v portfoliu a přemýšlím, jestli ji neprodat, protože ten graf, jako, už se tam v podstatě jakoby zacenilo všechno, co by se zacenit jako mohlo, takže... Z komerčka z kola ven, když tam dáš nějaký dlouhodobější graf, tak jsme se dostali jako na nějaký úrovně, který dle mého názoru jako už bude jako těžký překonat, pokud teda ta firma jako nepřijde s nějakým vyloženě překvapením, ale myslím si, že tam proto není nějaký výrazný prostor. No. Takže na kurzu. Tak samozřejmě dividenda platí, že jo, tam asi se nic nemění. No a pak bych tady mohl vlastně částečně odpovědět vlastně na ten dotaz o té švédské firmy Evolution, což je vlastně další firma, kterou já jsem... Poprosím, jestli zase dáš grafík. Kterou já jsem přidal do portfolia, už to je trošičku deal, myslím si, že zase to je trošku ten. Evolution přichází vlastně se softwarovými řešeními pro online kasína. Teď tam přichází zase jako nějaký možná dip, takže možná nějaká příležitost. Myslím si, že dlouhodobě je to na relativně jako zajímavých valuacích, vzhledem tomu, že to je dominantní firma v tom softwarovém řešení pro online kasína, především a co se týká vlastně online gamblingu, takže když chceš zahrát si blackjack, kasino a tak a máš trošku větší stakes, se kterými můžeš sázet, tak si tradičně jakoby vybereš spíš tu hru, kde máš toho živýho dealera, který ti bude dealovat ty karty nebo točit tvoji kuličku. Oni mají konkrétně vlastně jedny z těch nejpopulárnějších her, potom tam mají vlastně ten segment toho random number generation, což jsou klasicky ty sloty. To jim moc nevydělává, ale ty casino solutions jim vydělávají docela dost peněz. Zase tam vysoký marže. Otázka, jako jestli tam nepřijde nějaký tlak na ty marže, ať už ze strany konkurence, nebo ze strany toho, že ta jejich taky pricing power byla docela silná za ty poslední 2 roky, takže oni hodně tím zvyšováním cen se právě dostali na docela zajímavý růst těch tržeb. A
Ještě jedna zajímavá věc možná tady k tomu, tak samozřejmě oni můžou těžit vlastně z toho dlouhodobého trendu deregulace online sázení a online gamblingu ve Spojených státech, plus ještě mají vlastně výrazný prostor k nějakému zlepšení třeba v Asii nebo v Jižní Americe, kde je vlastně tady ten segment spíš vlastně, dalo by se říct, ne úplně v plenkách, jako, ale nějakým způsobem není úplně zas tak rozvinutý, jako třeba v Evropě, kde ten trh je vlastně nejrozvinutější. Takže... Jak si řekl kasino, jak jsem si vzpomněl, minulý rok jsem navštívil jedno kasino v Ostravě a viděl jsem tam takovou dívku, která byla úplně závislá na hraní, jsem to tady jednou vyprávěl. No jich tam uvidí spoustu, podle mě. Tak jsem si zahrál, dal jsem tam 5 kilo a zase jsem šel domů. Ale jako zážitek dobrý. Já jdu teď ještě k nějakým obecnějším otázkám a to je třeba, hele, vyplatí se termíňák na 12 měsíců, když budu potřebovat peníze za rok a půl. A píše to tady náš slovenský posluchač, tak nevím, jestli má termíňák v eurech nebo v korunách. V eurech nevím, jestli se to úplně vyplatí. Jestli chce mít termíňák v koruně tady. Na 12 měsíců, no, tak dostane 5%, že jo? Hele, radši bych si koupil T-bills, nebo nějaký ekvivalent T-bills, což jsou vlastně americký státní pokladniční poukázky, který, pokud se nepletu, tak nevím, jestli tam je kolik, teď tam může být kolem nějakých 5%, 4,5-5%, a nebo vlastně fix TBčku, máme na to i produkt, který se jmenuje IB01. IB01. A IB01 je vlastně taky ekvivalent T-bills, takže to by mám to rád. Tady se někdo ptá, jaký novinky Bitcoinu u vás na platformě? Čekáme na to, až bude ten Bitcoin nebo to Bitcoinový ETF-ko zalistovaný v Evropě. Byste to mohli jako nabídnout. Nějakých partnerů, a my bychom to mohli nabídnout našim českým nebo československým zákazníkům. Okay. Jo, pak tady byl dotaz nemovitosti, jestli je to věc, kterou třeba ty sleduješ, tady jako dokonce na Česko, jestli nějak tu máš nějaký postřeh. Já jsem nedávno našel zajímavou statistiku toho, jakým způsobem jsou jakoby rozdělený splatnosti nebo fixace hypoték v České republice. Vypadalo to tam tak, že většina lidí, kteří si zafixovali právě tu nízkou hypoteční sazbu, tak jim to bude maturovat, nebo oni potřebují refinancovat v roce 2025, tam je výrazná většina těch hypoték. To znamená, že do té doby, pokud se koukneme na trh práce a nebude tam vlastně nějaký jako výraznější distres, tak úplně jako nevidím důvod k tomu, proč by měly třeba ceny nemovitosti nějak jako dramatický tlak z téhle strany, že by tam přišel, prostě, že ty lidi najednou za 4,5 to bude horší. Za 4,5, no, za 4,5 to může být problém. Ale když už to máš vlastně zafixovaný za nějakou jako relativně dobrou sazbu, tak si myslím, že tam nebude jako nějaký velký únik prostě z toho trhu. Samozřejmě jako, já nevím, já ani žádnou nemovitost nevlastním, takže je těžko pro mě jako hodnotit, kde budou ceny nemovitostí příští rok. Ale spíš bych si tipnul, že nějaký jakoby dramatický pokles tam nepřijde. Bude tam vlastně nějaký jako strukturální pokles s tím, že jako některým domácnostem třeba dochází peníze a potřebují třeba nějakou nemovitost prodat, tak proto tam bude vlastně tlak na to prodat to co nejrychleji, prodat to za co nejnižší cenu. Ale Praha obecně, jako Praha obecně, samozřejmě v Čechách je to trošku něco jiného, ale Praha je prostě takovým středobodem, kde se prostě sjíždí různé rodiny vlastně z celé Evropy a ta poptávka tady je obrovská a spíš to vypadá, že jsme zase undersupplied, takže nemáme vlastně dostatečnou nabídku těch nemovitostí a těch bytů, což je ve finále to, co drží ty ceny nemovitostí relativně vysoké. Hlavně nové věci nejsou moc, no, to je takový jako probraný, ale zajímavý, jak jsi říkal o té statistice, jo, že ty refixace budou až 25, takže ještě relativně klid. No a ty, který budou refixovat, tak ty se modlí, aby to bylo aby to začínalo trojkou, že jo, za příští rok. Alespoň. No. Ale bude to ještě asi těžký. Teda když jsme ty sazby tady v Česku, vidíš to tady, jak se sazbama? My jsme, ČNB tak jako konečně se odvážila na konci roku, 25 bodíků a budeme pokračovat směrem dolů. Jak to vidíš ty? Asi jo. Nedává mi to moc smysl. Ty sazby jsou jako dost restriktivní. Když se podíváme na vývoj české ekonomiky, tak je evidentní, že by české ekonomice prospěly trošku nižší úrokové sazby. Plus, když bychom se ještě třeba podívali na
ať už na trh práce nebo na růst vlastně mest, tak my jsme se vlastně v tom příštím roce měli dostat k reálnému růstu mest, což by mělo tu ekonomiku podpořit jako takovou, ale celkově mi přijde pokles o úrokových sazeb o přibližně jako 0.75% v tom příštím roce docela reálný. Ještě když teda vezmeme v potaz samozřejmě ten konec roku, že tam byl za nějakým způsobem zaceněn ten úsporný tarif, což byla taková jakoby jednorázová věc, bez toho by byla inflace kolem nějakých 4.5%. No a samozřejmě ten začátek roku, respektive lednová inflace, zase bude hodně specifická tím, že tady se udělá vlastně 3/4 celkový inflace za celý rok. Ještě to bude vlastně částečně ta inflace z toho minulého roku, takže vlastně to statistické číslo té inflace, která bude, dejme tomu, plácnu 5-6%. Promiň, ta byla nebo ne? Ještě nebyla? Lednová bude až někdy v únoru, ale byla, tak myslím, prosincová inflace. Jo, prosincová byla, no, to byla na 6,9. Uh-huh. A lednová, jestli skončí na třeba na 7%, 7,5%, nicméně, jak říkám, bude to z velké části právě důsledek toho, že se nějakým způsobem upravují ty ceníky a oni se už upravili v lednu, takže v lednu vlastně 1.1. se vytvořila vlastně většina inflace v České republice na rok 2024. A pak už bude klid, jo. Pak si myslím, že jako pokud nebudeme hodně jako nechci říct nenažraný, jo, ale pokud nebudeme hodně utrácet, tak si myslím, že to bude dobrý. Hele, úplně půjdeme asi do finále. Co říkáš na momentálně brutálně vyklesaný stoky, jako je Pfizer? No tak Pfizer... Vyklesaný, no tak už se zaočkovali a teď co? No, tak teď to je docela jako možná i logická reakce toho trhu prostě na to, že dobře, musíme pochopit to, že prostě ten inflow toho kapitálu nebo těch peněz prostě, který byl z těch vakcín, tak prostě už nepřijde, protože k tomu není žádný důvod. V podstatě stejný graf, kdybychom tam dali taky Moderna, stejný vlastně graf BioNTech. No a čím dál tím víc bude ten fokus prostě nastavený na to, na ten jádrový biznis bez té vakcíny, takže jakoby co ta firma je schopná doručit, jakým způsobem se vyvíjí patenty a tak dále. Já tohle úplně jako nesledu, ale třeba BioNTech mi přijde docela zajímavá firma, protože ten market cap je na nějakých BioNTech. Takhle. Takže jsme trošku možná poskočili, ale ta tržní kapitalizace je na nějakých 25 miliardách. No, tohle to už se zahráli, že jo? Jo, to už je pryč. A teď vlastně bude důležitý vlastně, jestli oni jsou schopni doručit něco jiného mimo to, co prostě tady doručili během těch vakcín. Zrovna BioNTech se prodává za 25 miliard dolarů, plus k tomu mají 18 miliard jenom volnou cash. Takže se tam efektivně kupují za 7 miliard vlastně celou vakcínovou francízu plus nějaký jako jejich onkologický projekty, který jako podle různých názorů jsou hodně atraktivní, ale já samozřejmě nejsem schopný to posoudit. Finále, jako tyhle ty zbytý akcie, těch je víc, třeba Baba. To je taky jako příběh samozřejmě. Jo, to se zbavíme. Minulý rok se xkrát čekalo, že teda to přijde, ale ono vlastně se nenaplnila ten čínský příběh s tím oživením. Jo, tam přišel tady, to vydrželo vlastně asi kluku, první týden. A bude to zase znovu a pak vyklesávání. Ano, bude to zase znovu o tom. Já jsem hrozně rád, že jsem se akcí Alibaby zbavil a nemám v plánu do toho nějakým způsobem znovu nastoupit. Na druhou stranu Alibaba a Tencent jsou dvě firmy, které hodně nakupovaly ty GPU procesory od NVIDIA minulý rok. Samozřejmě to bylo hodně spojené i s tím, že teď tam přišel vlastně ten vládní zákaz vývozce vlastně tady těch jako prémiovějších technologií ze strany americké vlády. Takže tohle to jako trošičku jako možná pozastavilo právě ty potenciální nákupy, když jako ono to jde stále koupit někde přes Tajvan nebo přes další země. Takže kdybych fakt chtěli, tak to pro ně asi není problém, ale myslím si, že zrovna Alibaba nebo Tencent jako potenciálně můžou s něčím přijít. Můžou přijít s nějakým produktem, s nějakou službou, kterou budou integrovat do nějakých svých dalších věcí a dalších firm, které oni mají v tom portfoliu. A pro ty čínský spotřebitele to bude hodně zajímavý. Ale pro koho nevím, jestli to bude zajímavý, tak jsou vlastně ty americký investoři a ty zahraniční investoři, kde je prostě jakoby evidentní odliv té důvěry.
nejenom vlastně v tu firmu, ale vlastně i v ten vládní systém a v celou tu regulaci toho biznisu. Což se projevuje vlastně v té kompresi toho multiplu, kdy vidíme jako PE 10. A teď otázka, já si myslím, že ta hlavní otázka je, jestli něco přijde, co způsobí nárůst znovu té důvěry. Tak obecně v Čínu. V Čínu. No, asi to bude, to je základní. Ty tam řeší hromadu problémů, plus teda ještě, myslím, zase Číňani nejsou nadšení, jak dopadly volby. Teď o víkendu, takže jako úplně, že by se to jako přišlo... Já bych řekl, přišlo nějaký jako jaro ve vztazích, takový jako prostě uvolnění a napětí, tak to se moc asi nestane, takže bude to zase asi napnutý a uvidíme. No. Ta Čína je takový černý kůň. No, samozřejmě bychom tady byli, tady přeskočíme, to by bylo nekonečné, ještě můžeš třeba názor na Nvidia, Plug Power a tak dále, ale tady ještě něco takového klasického, Altria. Altria to je zrovna jedna z těch tří, na kterou jsem delší dobu nekoukal. Protože samozřejmě každýho zaujal a možná jsem tam to někdo ptal, na to British American Tobacco. Jo, což teď jako věc, to je value play anebo value trap. Jo? Jedno z toho to prostě bude. Jenom být na správné straně. Zrovna British American Tobacco nebo jako Altria, trošičku jako specifičtější. Já bych se hodně soustředil na to, jaký ty portfolia, co oni v tom portfoliu produktu mají a bude nějakým způsobem v tom dlouhodobém nebo v tom střednědobém horizontu nějak jako inline podle těch regulací, jakým způsobem se mění, protože čím dál tím víc jsou regulovaný vlastně jaký ty tradiční tabákové výrobky, teď vlastně i ty elektronické cigarety, ty nahřívací tabák, ochucený. Takže tohle to všechno jako jim bere nějakým způsobem biznis a oni potřebují mít produktově připravený takový produkty, které budou možná jako trochu zdravější, budou mít jenom ten nikotin, ale nebude to prostě něco, co ti jako ničí hodně zdraví, jenom ti to způsobuje tu závislost. To British American Tobacco je asi nejzajímavější, je to z toho důvodu, že potenciálně jako příští rok můžou přijít buybacky, což by dávalo z pohledu toho managementu, složení toho managementu a toho, jakým způsobem on alokoval ten kapitál v těch minulých letech, dá největší smysl. No a Altria, přiznám se, že nevím, jo, to je jedna z těch firm, na kterou jsem delší dobu nekoukal, ale jako Philip Morris je prostě asi největší mašina. No já tady ukážu tohleto, my tady máme tohle. Proč si chcete kupovat tady něco na západě, když máme tady, no, ne na východě, ale můžete si koupit Philip Morris Česká republika s dobrým výnosem, jako dividendovým. A souhlasím. Já pořád jezdím vedle té továrny, je tam a dokud tam bude, tak Philip Morris bude vyplácet dividendu. Vlastně. I když teď jsem zrovna dneska jel metrem a jak je začátek roku, tak každý si dává ty předsevzetí. A hodně lidí si dává předsevzetí přestat kouřit a jede taková ta reklama, jak si něco stříkneš do pusy, víš, jako takový ty náhrada za ten nikotin. Tak teď možná trošku ten leden bude horší, víš, pro tyhle firmy, protože ty lidi třeba budou jako zkoušet alternativu. Jako no ale většinou vydrží ty lidi v lednu jenom. Jo. To jsou ty ledňáčci. Já to říkám vždycky v té posilovně. Nebo chodím cvičit vždycky takový nový tváře a v únoru už tam nikdo není. Jo, takže v lednu to zkusej a pak. Ne, ale všem to přeju, aby to vydrželi nejenom v lednu, že jo, protože oba nekouříme, oba se nějak hýbem. Ale měli bychom tady asi úplně do toho dokonce. Jo, a tak můžeme dát takovou úplně finální otázku, a ta byla vlastně i na mě a i na tebe. Kde bude index S&P 500 na Silvestra? To je taková pro nějakého čaroděje. Já už jsem jednou řekl někde 5000, takže musím se držet. Musím se držet toho, co jsem řekl, takže 5000, no. 5000. Aby to jsme viděli. Hele, teď je tak 4800. Vím, něco, no. Aby jsme to takhle jako viděli. 5000. No, já mám z toho, vzhledem tomu, že pak je moc, až mi se zdá, až ten optimismus relativně až nezdravý, tak jako já úplně jako letos nejsem až tak jako bullish a spíš si myslím, že uvidíme jako hodně volatility a že prostě jedna půlka bude špatná, druhá bude lepší a jestli to bude sou-sou, jak to řekl, to znamená, že to může být někde, kde jsme třeba dneska a to bude podle mě spíš lepší scénář. Ale jako akcie jako mají prostor, samozřejmě hodně věce, jako ten fundament je zdravý. Tam jako se nic nemění, jo. Ale trošku se bojím, že je to moc takový jako moc bullish.
To říkají hrozně rádi analytici, že to je stock pickers market, jo? Když nevíš, kam to půjde, tak musíš říct, že vlastně jako bude hodně záležet na tom, jak, kde vybereš, jaký akcie vybereš. No, a musíš ještě aktivně mít takový přístup, nevím, no, víš co, to je tak jako, to, je to fakt jako dost těžký, můžeš, jako, můžeš to nějak hrát, můžeme takhle na začátku týdne, my řekneme, jak to bude, jaká nálada, můžeš si to jako zaswingovat sem a tam, ale většina investorů asi investuje taky dlouhodobě a kupuje si ten index. No. Hele, průměr, a je v klidu. Průměrná dlouhodobá výkonnost je kolem 10%, tak minulý rok jsme udělali 25, minulý rok, předminulý rok teda minus 20 a předtím zase plus 30. No, takže to dává smysl dlouhodobě. No a když je teď ten prezidentský rok, tam obvykle akcie americký dělají 8%, takže záleží, jak si to vyložíte. Když tak vemte si burzovní almanách letos 8%, a tak si to spočítejte, kde to začalo a víte, kde vlastně index S&P 500 skončí. Štěpáne, díky moc, zase hodinka utekla jak voda a doufám, že se zase ukážeš. Teď se jdeš trošku zrelaxovat, jsem slyšel někam. Jedu do Guatemaly, no, na dva týdny, takže dal jsem si předsevzetí, že se budu snažit trošku zapanovat Guatemalu, takže budu zkusím dát na Twitter jako nějaký zajímavý fotku. Dej tam nějakou fotku, jo. Co se tam... Je tam nějaká burza? Ne. Možná jo, ale já jako nenašel jsem žádný akce, který by tam byl listovat. Jo. A co tam teda člověk sleduje jako turista? Možná měnu, ne? Tak jako... Nebo čím se tam jako platí? Turista... Čím tam člověk jako platí? Protože s dolarama tam prostě vystačíš? No, ne, jako teoreticky by si mohl si zaplatit, ale je tam normálně měna lokální. Guatemalský quetzal. Quetzal je... Fakt, jo. Kecal je jejich národní pták. A jeden kecal je 3 koruny asi. To se nějak jako zásadně nemění, ale tak jako... Ale vesměnárně neuděláš konverzi kačka a kecal. Tam musíš... Asi by koukali, no. A ty tam přijedeš s čím? Máš 2 euro? Hele, já budu mít kartu, tu strčím do bankomatu a vyberu si kecal, jo. Fakt. To by mě zajímalo, jaký poplatky ještě, aby ti nedal. No, já hlavně nemám jako tady možnost, můžu si vyměnit dolary, přijet tam dolarama, vyměnit si ty kecály, ale jako není tam moc dobrý kurz, jo. Nebo minulý rok, když jsem tam byl, tak jsem nedostal úplně jako dobrou konverzi, takže... Ale s kartou tam normálně můžeš fungovat. No, můžeš si vybrat peníze, v tom hlavním městě zaplatit, ale když jedeš mimo to hlavní město, třeba na pláž, tak tam máš ke každý platbě kartou 10% ještě markup. Aha, takže takový special fee. Takže oni to nemají moc rádi, no, tady takže lepší, moderní věci. Lepší to zakešuješ. Jo. No tak si to užij, tam určitě tam bude lepší asi, bych řekl, lepší počasí, no tam je teplo, ne? Bo tam je teplo, tam je teplo. Řekl lepší, no tak oni mají, je to prostě jinde. Je tam prostě slunce a je teplo. No. Tak přijedeš opálený, takže se na vás těší opálený Štěpán asi za měsíc. Jo. Štěpáne, díky moc, že jsi přišel a brzy na viděnou. Díky. Na shledanou. Na finančních trzích je každý moment příležitostí. Vždy musíte vědět, co se děje, analyzovat situaci, zvolit strategii a obchodovat, ať jste kdekoliv, ve vašem stylu. S neomezeným přístupem na hlavní data a ke klíčovým nástrojům. Vše, co děláme, je vytvořeno tak, abyste byli lepší.